Neděle, 9 večer a stream s hostem. A já mám radost, protože je tady docent Roman Šmucler. Dobrý večer. Dobrý večer, krásný večer vám všem. To je tak hezký, vlastně, když přijde host, o kterým není potřeba nic říkat, že to je ten a ten. Každý ví, kdo je Roman Šmucler. A to tak třeba není. To byste koukal. Tak pojďme se vrhnout na to nejžavější, pane docente. Jsme v druhé vlně. To záleží, jak to pojmenujete, ale WHO říkala, že bude jenom jedna vlna a to myslím, že v České republice začíná teď. Čili na jaře jsme se tomu vyhli z mnoha okolností a teď ta vlna začíná a jestli to bude trvat jako obvykle, tak bude trvat asi 2 měsíce a pak to bude dohořívat. Vy jste byl instalován do ústředního krizového štábu covidu, je to tak? Ano, tam jsem strávil asi 3 měsíce. Takže jste tam musel načerpat řadu informací, které možná nevíme, ne? Tam co vlastně oni si mezi sebou, ti odborníci na ten covid říkají? Tam žádní odborníci na covid nebyli. Ústřední krizový štáb, to je zajímavá věc, to je vlastně technologická infrastruktura pro ministra vnitra, který vlastně ve chvíli, kdy je krizový stav nebo nouzový stav, aby jsme byli přesní, tak vlastně v té chvíli vlastně ministr vnitra má řídit spoustu věcí ve státě a aby mu to jako šlo od ruky, tak má ústřední krizový štáb. Takže tam jsou vojáci, hasiči, spousta lidí technického zabezpečení, všechna ministerstva, ale vlastně ta medicínská stránka věci se tam prakticky moc neřešila. Jaká to byla zkušenost? Velmi zajímavá, protože jako armáda České republiky funguje úžasně, hasiči, všechny tyhle ty složky, když vidíte ten stát, dobrá zpráva. Funguje, tak ten když dostane jako noty a ví, co má jako dělat, tak to byla úplně radost s nimi spolupracovat. Bohužel jako by ty medicínské věci, celý ty věci se na můj bych řekl, vkus řešili hodně jakoby za zavřenými dveřmi. To zná, já jsem třeba členem vědecké rady ministerstva, ta to moc neřešila, i když třeba v únoru už jsme navrhovali nějaké řešení a i tomu, na tom krizovém štábu se to moc neřešilo. Takže řešila to nějaká skupina epidemiologů. Já nechci, aby to vyznělo kriticky, ale my jsme vlastně nikdy na tom štábu ani nezjistili, kde je členem té skupiny. Takže jsme pochopili z médií, že to byl asi pan docent Maďar, asi pan profesor Primula a myslíme si, že to byl statistik pan profesor Dušek. Ale jestli tam bylo lidí víc nebo míň, to neumím říct. Takže vždycky se mě lidi ptají, jak jste se radili o tom, co s tím covidem a já říkám, s tím štábem se nikdo neradil. Ten štáb řešil nejsou roušky tam a tam, potřebujeme připravit léčebny dlouhodobě nemocných, takže technické zajištění většinou po linii vláda kraje. Přemýšlím, jak zaobalit následující otázku, ale asi řeknu úplně napřímo, komu máme věřit. Žaloudík, Primula, Maďar, profesor Beran, paní hlavní hygienička, druhá hlavní hygienička, kde kdo, komu máme věřit, protože každý říká něco jiný. Tak já se omlouvám, já jsem jako fanda na stát, jo. Každý na něj nedává. A mělo by se to dělat tak, já tlačím na to, aby to tak běželo, u nás ve stomatologické komoře to tak máme, že by všechno mělo běžet podle takzvaného pandemického plánu. Ten visí na stránkách ministerstva, je připraven, až jednou udeří viróza už z minulých let, ale když teďka ta viróza udeřila, ten plán je skvěle udělaný, tak několik lidí z ministerstva řeklo, že to jako nebudou opravovat na podmínky toho covidu. A to je děsná škoda. Protože kdo si tam třeba teďka skočíte na ten internet, tak zjistíte, že to řeší do neuvěřitelných detailů. Samozřejmě, že ten covid je specifický, ale my třeba jako komora takovýhle plán máme na svých stránkách pro stomatologii. Už byl 6x jako upravován, že samozřejmě to se mění. A kdyby to bylo tak, jak to má být, tak si ho každý občan České republiky z toho internetu stáhne, což je technicky možný. Tam si nalistuje stránku učitelé školy a bude to tam mít napsané. Takže lidi by úkolem diváka, který se na nás dívá, není teďka analyzovat 600 odborníků České republiky, teď ještě spousta těch věcí třeba zkreslených, ne všichni hezky mluví do médií, takže třeba to řeknou tak jako zašmodrkaně, ale to akorát stresuje lidi a stojí to život. Někdo by měl prostě dát jasný plán, kde jsou pokyny a měla by vystupovat vědecká rada, no a samozřejmě tu epidemii od začátku měla řídit hlavní hygienička, o tom není sporu, to znamená. Zkusím to teda ještě jinak. Mm-hmm. To, co říká v médiích profesor Žaloudík třeba, a je to lékař z první ligy, ať chceme nebo ne, souhlasíte? Pan profesor Žaloudík asi o tom říká jako, bych řekl, nejfundovanější věci, patří mezi ty úplně nejvíc fundované. Ale tak. Samozřejmě jeho problém třeba je ten, teď já ho mám hrozně rád, že on je tak ohromně intelektuálně jakoby silný, že on, když třeba říká některé věci, tak on najednou přejde z ironie do nadsázky. Jo, on mluví tak, že třeba on říká nějaké věci a spousta lidí říká, jak mohl říct takovouhle věc, a říkám, no to je přece jeho takový specifický
brněnský humor, ale teď možná situace na to není, ale jako určitě bych dal ruku do ohně za to, že pan profesor Žaloudík ví, o čem covid je, o tom není vůbec sporu a není to člověk nějakých politických ambicí, či on nemá potřebu něco, je to politik, ale nemá nějakou jakoby přímo roli, že by třeba musel říkat něco za stát. Já jsem se setkal s řadou lidí a je to normální, to nekritizuju, kteří třeba na to mají nějaký názor, ale říkají, já jsem státní úředník, tak malinko to musím jako říkat jinak, protože jsem v nějaké roli. Ten Žaloudík říká, co si myslí, takže v tom je velká výhoda. Váš odhad, řekněme za měsíc, každý den těch nakažených? Já nemám rád odhady, já mám rád exaktní čísla, takže existují dneska úplně dokonalé simulace, kdy si najdete v každé zemi na světě ten den, kolik bude mrtvých, kolik bude nakažených, kolik lidí se bude léčit a kolik bude v nemocnici. Problém České republiky je, že na rozdíl od prakticky všech zemí světa neměříme promoženost. My jsme ji měřili v dubnu. A kdybychom ji měřili každý měsíc, tak ty Američani, kteří to počítají s pomocí umělé inteligence, by to měli velmi přesný. Takže mě třeba na těch amerických datech šokovalo, že když koncem května řekli, že se to v Americe zlomí 3. srpna, tak jsem říkal, přibližně. Jo. Ale opravdu 3. srpna ty takzvaný active cases, to znamená aktivní případy, se zlomily přesně na den. Protože když máte přesná vstupní data, a dokonce se tam krásně, my jsou spory, jestli mají roušky nebo nemají, takže tam si do toho programu můžete zapnout, jak to bude vypadat s rouškami, takže třeba vidíte, že to, já nevím, třeba za 14 dní poklesne, ale zase vidíte, že se to o nějaký měsíc prodlouží. A to je přesně, co bychom to měli řešit v České republice, že někdo řekne, hele, lidi, my si myslíme, že takhle to bude vypadat za 2 měsíce. Že to by česká vláda měla vidět, já to teda vím, jo. Přesně kolik těch lidí bude, že třeba 1. listopadu to má být 758 mrtvých, jsem se díval, jo. Jako totální, to znamená, dneska jich máme přes 400, mělo by být v té chvíli necelý dvojnásobek současného počtu. Je tam o mě nějaká zmínka? Mě dneska trošku jako nepotěšilo, úplně bych řekl, že člověk, který o tom ví úplně nejvíc, když jsem se mě ptal na ty odborníky, tak asi nejvíc sledujte pana docenta Balíka z VFN, to je člověk, který to léčí, který o tom ví jako úplně nejvíc v České republice a mluví velmi seriózně. A dneska vydal zase další velmi zajímavý článek, kde je popsaný rizika, co se děje, jak to léčí. A jedna z ošklivých věcí, který tam psát neměl, bylo, že nejvíc ohrožený jsou lidi mezi 50 a 60 lety. Ono je to pravda, ale mě 51, tak to jsem nechtěl číst. Ale no, nějaký, říkám to trošku jako s nadsázkou. Vy jste 69. nějak v létě, vy jste narozený, že jo? No. No já vím, no a ještě potom s obezitou, co já vám říkám, musím chodit kanálama už. A já mám taky nadváhu, takže to jsme právě dva, tak. Ale ještě mě zajímá jedna věc, vy máte zkušenost s tím, jak to chodí tady. Vím, že jezdíte přednášet do Ameriky, máte tam nějakou aktivitu lékařskou možná i. No a on právě říkal, ten Žaloudík, pro mě šokující věc, že v New Yorku, v celém New Yorku pitvali jenom 9 mrtvých. Já počet mrtvaných přesně nevím v té chvíli, ale my jsme tady dokonce v České republice měli zákaz pitvat, takže jsme vlastně jakoby nevěděli, co a jak, protože se jako řeklo, že ta nemoc je tak strašně nebezpečná, že by mohli ty vlastně patologové umřít. A ta jak teď je takový ošklivý takhle pro lidi večer, ale ten důvod byl, že když se pitvá mozek, tak je větší riziko, protože jak se řežou ty kosti a tak dále. A to bylo zdůvodnění a právě pan profesor Žaloudík a pamatuju vědecká rada říkal, hele, tak když se tak strašně bojíte pitvat ten mozek, tak pitvejte ten zbytek toho člověka, to by úplně možná pro začátek stačilo a to se rozhostilo veliké ticho. jak tomu rozumíte právě to? Já právě jakoby nedokážu, my celá medicína je postavená na tom, že bohužel se samozřejmě umírá, život je 100% smrtelná záležitost, bohužel všichni umřem. Ale když někdo umře s podezřením, že předčasně, no tak by se měl pitvat, mělo by se zjistit, co a jak, když tomu nerozumíme a ta medicína by se měla učit. A když přijde nová choroba, o který nevíme, jak se má léčit, a se ukázalo, že třeba v té Británii hodně lidí umřelo hrubou chybou. Dneska už jsme zapomněli na tu věc. Si vzpomínáte, jak se říkalo, že to rozhodne počet ventilátorů, tak se honem rychle vyráběly ventilátory. A byla taková věc, že se říkalo, že ty Britové jsou chytrý a zvládají tu těžkou situaci tím, že dva lidi připomínají na ten jeden ventilátor, aby jim pomohli. A my tak jako v medicíně víme, že není dobře ty lidi připojovat na ten ventilátor, že to je až ta poslední jakoby věc, jako za určitých okolností se to má udělat. Čili třeba český doktoři moc nepřipojovali na ty ventilátory a Britové o závod a proto Britové mají nejhorší výsledky na celém světě, ale to dneska, to není kritika britského zdravotnictví, prostě měli to tam dřív než my. Má pane Šmuclere nějaký význam, abych si koupil ten ventilátor preventivně domů?
Měl ho vedle ventilátor domů ne, ale ventilátor jako takový ano, protože se ukazuje, že jedna z nejzásadnějších věcí, když se mluví třeba o studiích, jako je tohle, tak takhle my dva, jak spolu mluvíme, tak to určitě není jako dobře, protože to jako by blízko, jsme tady, budeme tady řekněme hodinu, ale kdyby tady byl, já vím, že to samozřejmě těžký v televizi, jakoby ventilátor. Můžu takže si klimatizace. No, to, co se ukazuje, ne, je to dobrý jako názorně pro lidi, protože víc teploty a pořád se to tady bude měnit. Dneska všichni dramaticky diskutují, jestli mají děti do školy nebo ne, to je jako zajímavá otázka, ale všechny studie ukázaly, že když se tím dětem jako větralo v létě, stará dobrá okna, anebo když se pustí určitým způsobem ventilace, nemusí je klimatizace, nemá ventilace, ne nějak drahá, prostě jenom, že to žene ten vzduch určitým způsobem, tak se prakticky nic nestane. To samé by mělo být asi v divadlech. Já tady mám program i na ventilaci, podívej, teď na všechno jsme připraveni, na covid. Ale pořád je důležité, aby to mezi náma prostě jako nestálo ten vzduch, aby se hýbal. Cítíte to, jak to začíná proudit? Už jsme víc safe. No, ale řekněte mi, víte, já jsem na vás myslel během toho covidu několikrát, zejména ve chvíli, jsem si říkal, co si teď myslí ten Šmucler, to mě, fakt jsem seděl doma, když nešťastně zemřel můj oblíbený Dušan Vančura na to, že se bálí k zubaři s covidem. Mm. No to se mě dotklo šíleně. No vy jste z obou stran, zubař na jedné straně a covidák taky trošku. Mm-hmm. Tak co tam vidíte jako? No já vidím, že to je přesně ta věc, že já nechci teďka říkat ta čísla, o kterých bych spekuloval, ale zdá se, že těch mrtvých, kteří jako zemřou na to, že to zdravotnictví a ta společnost klekla, bude minimálně stejně jako na ten covid. Jo? My třeba jako, já když řeknu, abych nespekuloval, pro lidi je asi zajímavé číslo, že když je tu chřipka, tak my jsme se dneska naučili u toho covidu, že se říká jako záhadně, že někdo umřel s covidem a někdo umřel na covid. Jo? A my jsme dřív měli ty statistiky tady v České republice tak, že jsme dávali úmrtí na chřipku, jako když jsme si byli fakt jistý, to znamená zjevně umřel na chřipku a ještě byl testovaný. Těch lidí bylo relativně málo, ale i tak to třeba byly desítky, stovky. Ale těch lidí, kteří umřeli s chřipkou, to znamená třeba byli těžce nemocní a do toho ještě dostali chřipku, tak bylo asi 2000. Takže třeba když říkám, že ty Američani plánovali, bohužel nemají to naše jedno vstupní číslo, v který bude vědecká rada. Já jsem teďka psal, než jsem zašel panu ministrovi, začněme už konečně zjišťovat, kolik lidí to tu mělo, protože potřebujeme to dát do těch počítačů, aby jsme mohli říct, když někdo řekne, jak to bude za 3 neděle, tak aby to nebylo takový, jako, ale by někdo vyndal graf a řekl, hele, podívej se, v Jihomoravském kraji, nebo dneska se to, jo, v Jihomoravském kraji bude tolik a tolik lidí a když se podívám, tady mi třeba, já nevím, okres Znojmo mě trápí, protože tady na tu znojmskou nemocnici je to hodně, tak pojďme s tím něco dělat. A to dneska takový softwary má celý svět, jsou dokonce zadarmo, takže jenom je potřeba to krmit, kolik lidí v okrese Znojmo už to absolvovalo a ono už si to poradí, to už to samo všechno spočte. Takhle by se to mělo profesionálně řídit. Pane docente, odejde to ostrým střihem v den, kdy někdo řekne vakcína zděs. No, to určitě ne, protože to ani ty, co tu vakcínu dělají, nepředpokládají. Protože ta vakcína, já teď nechci řešit, jak bude účinná, protože máme několik typů té vakcíny. Já třeba není vůbec principiálně špatný typ, který vymysleli Rusové, oni se mi všichni smějou, ale oni... Proto říkám zděs. Ne, oni navázali na nějaký typ vakcíny, který má své nevýhody, ale byla to jasná cesta, že ji nejrychleji dosáhnou. Pravděpodobně na druhém místě v tom závodě budou Číňani, protože zase vyšli z nějakého jakoby starého jednoduchého principu a ta filozofie ruská i čínská je radši něco, po čem třeba lidi budou mít den, dva horečky, ale budeme to mít za měsíc, než třeba vymyslet něco skvělého, co bude za rok, až už se nikdo nespomene. Když byly ty různý zvířecí chřipky, tak velmi často ty chřipky se vyvinuly v době, kdy už se nikdo nechtěl na to nechat očkovat, že už zapomněli, že to tady před rokem bylo. Ale pozor, ta vakcína, když bude fungovat, tak třeba ty, co mají do České republiky, tam bude ještě jeden problém, že mají být uchovávány ve vysokém chladu. To bude technologicky hodně složitý, to přenášení, a aby se nikdy nestalo, že ta vakcína se znehodnotí tím, že třeba ona bude hodně citlivá na to, jak s tím budou všichni zacházet. Ale ta vakcína pravděpodobně, nevím, pokud to tady nezarazíme tak jako na úkor toho, že se dostaneme do středověku, že bychom čekali toho, já nevím, půl roku. A karanténa není to, co to bylo na jaře. Karanténa je to, co bylo třeba ve Francii. To znamená, že nikdo nevychází z domova. Jo, že z domova vycházejí jako lidi, kteří obsluhují elektrárny, vychází třeba armáda, policie, ale taková třeba povolání, jako je to vaše, omlouvám se prostě řeknou, že to všechno je zbytný, to všechno se zastaví a všichni budou doma. Ne, a policie, tak třeba jo, z domova by to šlo, ale budeme muset dělat i telemosty zase zpátky.
Ale nesmí, no nesmí... Zavolám vám na Skype a děláme rozhovor. Ne, to by šlo, ale tak to jsem třeba nezvolil dobrou profesi, ale řeknu, že třeba většina profesí by se zastavila. Lidi třeba nesmí vyjít dál než kilometr od domu, smějí vyjít jednou denně, mají na to procházky, ale to je opravdu jako strašlivá cena, která asi je nesmyslná. A mezi těmito dvěma extrémy nic není, čili Češi jsou strašně slavní svojí epidemiologickou službou, my jsme pomohli spoustu chorob na světě zlikvidovat, jsme v tom fakt jako dobrý. Kdyby ale ten stát do toho dal peníze a trošku jako tomu pomohl organizovat. Ale máme tu hrozně moc dobrých odborníků. A je český úsloví, který zdomácnil v celém světě po jednom slavném českém epidemiologovi, že karanténa je anebo není. Jo, to on vždycky tak jako říkal, to znamená, jestli chcete dělat karanténu a zastavit chorobu, tak fakt musíte obkličovat vesnice, musíte zastavit život. Ale taková karanténa, jako jsme to měli na jaře, že všichni chodíme do práce, ale nesmějí se takzvaně potkat víc než dva lidi na ulici, oni se stejně potkají. Ta to jenom zbržďuje, jo, a prodlužuje. Takže my bychom, máme jednu možnost, je tahle, počkat na vakcínu. Já myslím, že tuhle možnost fakticky nemáme, čili ta vakcína až bude, tak se stane to, že ty lidi, co to nedostali, se provočkujou. Vysoce pravděpodobně to bude tak, že se to spojí s očkováním na chřipku příští podzim nebo na jaro, nebo se, jo, že to bude chodit společně. A protože ten koronavirus tu bude dál a dál a ty lidi, co třeba teď už byli nemocní, tak my nevíme přesně a řekněme, že za rok, za dva můžou onemocnit zase. Ale už to bude menší onemocnění, ta vakcína jim pomůže, že to jako s náš přejdou. Takže spousta třeba těch, já nevím, prasečích chřipek, které nás děsily, tak my je teďka třeba proděláváme, ale už nás tak jako neskolí. A je to takový, to, jak lidi říkají, hele, já jsem byl očkovaný na chřipku, myslí tím influenzu, ale dostal třeba prasečí chřipku, ale protože už ji kdysi měl, tak mu na jednu stranu jakoby nezafungovalo to očkování, tak říká, hele, už jsem na to očkování vykašlu, protože stejně jsem byl s něčím nemocnej. A na straně druhý, ale to nebylo nějak hrozný, že mu to pomohlo. Já teda musím říct, že jsem několik let očkovaný na chřipku a já jsem ji od té doby opravdu neměl, to fakt funguje. Já jsem ten typ, který se samozřejmě očkuje celou rodinu. A mám cvik ze Spojených států, že 90% zdravotníků by mělo být očkovaných. To znamená, že 10% ve Spojených státech, když nejste očkovaný v nemocnici, tak musíte nosit trošku spíš respirátor celou tu chřipkovou epidemii, protože ten lékař je nebezpečný těm pacientům, když není očkovaný. Takže u lékařů se bere, že prostě očkovaný být musí, ale když to někdo odmítá z náboženských důvodů, nevěří tomu, nebo je nemocný, že to očkování by nemohl mít, tak musí nosit trošku nebo respirátor. Pane docente, mě teda opravdu upřímně zaráží to, co jste řekl na začátku teď, že bude problém sem v chladu přivést nějakou vakcínu, když vozíme z Ruska zmrzlinu. No, to jo, ale tady se bavíme o tom, že máme vakcínu, která třeba potřebuje minus 70 stupňů Celsia, to už není úplně minus 70. To už není úplně. To je zmrzlý, to minus jako 40, takový mi třeba jako používám takovou ledničku, mám třeba v práci, tam mám třeba kusy kostí, které třeba potřebuju k operacím, a tak to udržuju, myslím, na minus 60 stupňů a takovou musíte mít, ale ten problém je, že ono nestačí to mít jako v té práci, ale ono z té továrny k vám se to musí dostat touhle teplotou a vlastně nikdo cestou nesmí udělat chybu. Jo, celé to auto musí být vlastně takhle vychlazený. Když to někdo přenáší, tak to musí přenášet rychle a tak dále a tak dále. A tam se jako velmi snadno stane, že nějaká dávka, že mám celou řadu jiných podobných dávek léku, které jsou citlivý na to teplo, tak čas od času se nám stane, že nám to trošku jako nefunguje a máme jako vážný podezření, někdy jsme se toho i třeba dopátrali, že třeba ten takzvaný teplotní řetězec nebyl dodržen. Já budu číst mezi tím dotazy diváku. Martin spíše, četl jsem článek pana Šmuclera o rouškách, ze kteréhož vyplynulo, že jsme národ rouškových humusáků. Co s tím? To myslím, že já to řeknu úplně teďka přesně, jak to je. Ta věc je taková, že vůbec k nošení roušek. Jo? Roušky vás neochrání před tou infekcí ve smyslu, abyste ji nedostali. Ta ministerstvo zdravotnictví vydalo papír, jak jsem říkal, že máme rád ten stát, tak tam se říká, že vás ochrání respirátor druhé třídy anebo 16-vrstevná rouška. Takže když nosíte tu roušku hadrovou, tak jich noste 16, jestli chcete být ochráněni. Jo, jedna nepomůže. Tak. No to je přímo manuál ministerstva zdravotnictví České republiky. Jo. Samozřejmě, když máte jenom tu jednovrstevnou hadrovou roušku, tak ona něco z toho, nějaký zlomeček je schopná odfiltrovat a je schopná snížit, ne že byste se ochránil, že nedostanete tu infekci, ale sníží takzvanou virovou nálož. Já teda jdu pořád tu dezinfekci. Dezinfekce rukou je dobrá věc, ale klíčový jsou ty aerosoly a to dýchání. A nejhorší je, co jsme dneska zjistili, v poslední době řadou studií, že u toho koronaviru je nejhorší, když lidi mluví.
Ona byla taková jako teorie z Číny, která teďka hodně opadla o těch bezpříznakových nosičích, že jich strašně moc a prokažují všechny lidi. Ono to existuje, ale není to zdaleka takový problém, jak se říká. Čili u toho covidu platí to, co je u chřipky. Když ráno vstaneš z postele a necítíš se dobře, tak v té posteli zůstaň. Jo, rozhodně nechoď do práce. A jestli máš pocit, že se ta práce bez tebe jako zhroutí, tak si určitě vem nějakou profesionální roušku nebo respirátor druhý třídy, protože jsi fakt nebezpečný. A i když jdeš k doktorovi, tak si samozřejmě vem ten respirátor nebo několik roušek, protože cestou k tomu doktorovi můžeš někoho nakazit. Několik roušek, to máte na mysli? Několika vrstevnou. Jo, čili já si myslím, že v dnešní době přijde absurdní, když vláda České republiky nosí hadrový roušky. Já vím, že to je z důvodu politických, jakože říkají, jsme na tom jako vy, neumíme si sehnat papírovou roušku, ale vypadá to směšně. A my v tuhle chvíli potřebujeme mít vládu funkční, ne v karanténě. Čili jestli říká pan premiér, že nosí respirátor, tak bych ho za to pochválil. A myslím si, že třeba jako klíčoví pracovníci, kteří řídí epidemii, prostě musí pracovat v respirátorech, anebo aspoň v těch 3 vrstevných profesionálních papírových rouškách. A jestli, já vím, že to je nařízený, takže si nemůžete vybrat, ale kdo máte trošku možnost, tak si to kupte. Já vím, že pořád to ještě stojí víc, než to stávalo, ty papírové profesionální roušky. A rozdíl mezi tou rouškou a hadrovou je obrovský. Počínaje tím, že v tom můžete něco dělat, jak jdete do divadla s hadrovou, ať se mi zamlžujou brejle, to je první věc. A druhá věc je, že to opravdu funguje, má to smysl. A tu hadrovou ví nějak složitě nesete domů, kdežto tu papírovou máte šanci nějakým neprofesionálním, ale profesionálním způsobem někam zahodit bezpečně a pak si vezmete novou. Takže to je dobré. To, co jsem říkal, já jsem to navrhoval, že pro ty lidi, kteří jsou ohrožený, to znamená, my tu máme bilionové škody. Ale ohroženo na životě je méně než 1% České republiky. Čili 99% není ohroženo a za normálních okolností asi musí politik mít odvahu říct, hele, 99% přece nemůžeme zlikvidovat kvůli 1%. Ale to 1%, já bych nebyl velkorysý, tak teď konečně tlačím, já jsem to opakovaně psal a pan premiér to teďka říkal, tak jsem rád. Idea, kterou já říkám 4 roku, těm chudým důchodcům to rozeslat. Já myslím, že já bych teda udělal respirátory na předpis, aby si ho mohli vzít nejenom důchodci, ale třeba se říká, že ohrožený jsou 50 a 60 let, čili 50 let nadváha to není důchodce, čili bych je dával na předpis, aby nezmizeli z krámu, ať si je třeba zaplatí a když je někdo sociální případ, má třeba všechny ty sociální dávky, tak samozřejmě bych to dával zadarmo, protože to se České republice vyplatí. Myslím si, že by se České republice i vyplatilo, kdyby se rozdávaly ty profiroušky a určitě by se vyplatilo řadě nákupním centrum, kdyby jako v Rakousku se ty roušky dávaly před nima. Protože ty lidi by se nebáli tam jít. Takhle tam jdou jenom na tu nejrychlejší čas a se rychle zmizí. No, co říkáte na to, pane docente, že během týdne, maximálně údajně 14 dnů, má být takový ten test jenom ze slin? Že už to nebude ten nepříjemný, ne GDPR, ale teď RCR, nebo jak se ne, to... Na to nepříjemný bych byl opatrný. Já ten test už používám, takže to je... A prý to je hrozný. Firmy Abbott a na ty sliny, a používáme ho naši kolegové ve Spojených státech, že tam už je to schválené, tam už to můžete používat. Tady v České republice. Mluvíte teď o čem? Na ty sliny, jo? Na ty sliny. A to se dělá jak? A to je právě důležitý, že jak se to dělá, o tom rozhodne hlavní hygienička. Čili jsou země, kde se to dává, řekněme, méně nepříjemně, a jsou země jako Česká republika, kde vlastně je důležitá ta vlastně ten návod, co vlastně se má vytřít tomu člověku. Čili u nás, tam, kde se to dělá tou německou metodikou, takovou teutonskou bych řekl, tak je to samozřejmě velmi, velmi nepříjemný. Sliny? No, ono se to z té sliznice se vezme. Já mám sliny ale ono se bere jako, že stěr sliznic, čili ono, ten test je otázka, jestli se udělá stěr ze sliznic, nebo jestli někde dokonce se udělá jenom z pusy ze slin, ale jako ten převládající názor je, že tady asi se to nařídí právě na to. Já jsem právě v úterý položil otázku na vědeckou radu, která by to měla zhodnotit, že tu ten test je. Bude brzo schválen Státním ústavem pro kontrolu léčiv a my potřebujeme vidět jako lékaři. Přesně tohleto. Jakou metodikou s ním máme pracovat v České republice a když je někdo pozitivní, kam máme zavolat, co máme udělat. A co je důležitý na tom testu, já bych teď neřešil tu bolestivost, že třeba to bude horší, záleží, co nám nařídí. A co je podstatný je, že ten test je velmi jednoduchý na vyhodnocení a do 15 minut máte výsledek. Čili je to první test, který funguje. Že když si vezmete ty současné testy, tak vás někdo natestuje a vy máte po 2 dnech výsledek.
Či to je naprosto absurdní, protože mezi tím potkáte 200 milionů lidí klidně, tak říkám na sázce. A nemá to žádný smysl, ty lidi za těch stávajících testů, kdyby to mělo mít nějakou hodnotu, tak by museli být, což se děje v některých nemocnicích, izolováni, že se s nimi nikdo nepotká. Ale ten test 15 minut najednou umožňuje třeba ve sportu nebo ve školách, jo, se budu bát nějaký třídě, tak udělám ten test té třídě a řeknu, hele, tadyhle nikdo nepůjde z vás do té třídy, dokud není negativní. A vy, co jste negativní, OK, vy, co jste pozitivní, tak už to běží jinde. A víme to do 15 minut, takže to je naprosto zásadní. A teď pozor, ačkoliv je to lepší, tak to stojí $5. Čili to testování se násobně zlevní. A proto já tlačím, aby to v České republice bylo co nejrychleji, protože test za 3000, 1500 korun nebo 100 korun, to je velký rozdíl. Ale vy jste tak nonšalantně jakoby pominul tu věc, která v této chvíli, pane docente, zajímá všech 1607 lidí, věřte tomu, co se teď dívají online. A vy jste řekl, nebudeme řešit to, jak to je nepříjemný nebo bolestivý. To všechny zajímá. Ne, to... Jak mi ten test ze slin udělají? Ne, to, a to já teďka nechci říkat, že nevím, čekám na ten náš návod. Tak teoreticky, musím říct vědecky, že tím, že my to tady máme jako nejpřísnější, jak se bojím, že to tak zase bude, to znamená, že vám zase někdo vrazí tu špachtli jakoby do nosu a bude se snažit dostat až do zadního nosu a to je jako hodně nepříjemný. Takže... Ze slin? No, že to udělá z těch sliznic. Jestli to bude dělat ze slin z pusy, jestli to dovolí, tak ale to jsem zatím, co jsem slyšel, tak si spíš myslím, že to se nestane. Ale jako z těch slin a kdyby náhodou? Kdyby to bylo náhodou, tak to by bylo relativně příjemné, ale zase bude přesně důležit na té metodice. A já teď nechci říkat něco, co není v Čechách rozhodnutý, protože zatím vždycky je to v každý zemi trošku jiné. Říkáme to v uvozovkách, no, ale teoreticky jsou. No. To znamená, že bude nový test, ale teoreticky může vybrat stejně jak ten starý. Z hlediska pacienta to může být i velmi podobný. Ano. Jo. Vy jste ho prodělal ten test do toho nosu? Já jsem ten test prodělal úplně jindy na jiný onemocnění, takže jako vím, co to je, ale teď jsem ho neprodělal, protože se mi to zatím vyhýbá. No totiž, já jsem teď někde slyšel v rádiu, že někteří lékaři vám tam umí stříknout něco do toho nosu. A pak to necítíte tu chvilku, než vám to odebere. To je normální věc, protože je to běžná záležitost ORL, tohleto odebírání, tak jsem to prostě zažil, tak to můžete samozřejmě znecitlivět. Ale nějaká jako lehká diskuze na téma přesnosti toho testu, když tam stříknete kokain, nebo když tam stříknete lidokain 10%. Vy jste říkal kokain? Kokain, no. Tak. To musí být strašně drahý, ne? Tak ne, to právě relativně laciná látka, když je na předpis. Tak tahleta anestetika, trošku jako někdo diskutuje, jestli to jako ne, ten test nějakým způsobem neovlivňuje. A to já se k tomu nechci vyjadřovat, to není můj obor. Rozumím tomu. Ale vím, jak to zanestezovat samozřejmě, to je jasný. Stříknete tam anestezi. To jo. No, já mám tolik, tady, mimochodem tady tolik otázek od lidí a já mám za sebe ještě jednu strašně důležitou, kterou raději řeknu hned, aby náhodou se nezapomněl. Já jsem pozoroval celý ten průběh covidu, všech těch opatření a jak kdo promluval v televizi. Já jsem přesvědčený, že vy budete kandidovat na prezidenta. To by měl se někdo... Vy jste tam tak promluval, tak jako otcovsky. Říkáte, tenž musel, tak když mluví Masaryk. Tak. To se myslím ani, ale já jako, abych kandidoval, tak by to muselo být, že mě někdo musel navrhnout, to znamená, je na to spousta poslanců a senátorů. Proč vás musí navrhnout? No pak je ta druhá, protože já si myslím, že by, aspoň by měla být naděje. Nemusí že, vlastně. Ne, já tomu rozumím, ale měla by být naděje, že ten prezident republiky se bude snažit ten národ jako spojit, že by mít podporu těch stran. Je samozřejmě krajní verze, že on už jako rovnou jde proti všem, to znamená řekne, s žádnou politickou stranou se nedomluvím, jsem na náměstí, vyzývám všechny politické strany, co tady jsou, ale protože ty politické strany volí velká část, ať už volí takovou nebo makovou, tak už rovnou je v tom nějaký jakoby konflikt. A pak je taková jedna věc, já mám takovou svoji osobní zkušenost, že vždycky, když mě někdo jako něco jako navrch, řekl, hele Romane, na to by si se hodil, tak to jako fungovalo. A vždycky, když jsem si jako řekl v životě, že bych něco jako dělal dobře, tak to skoro nikdy nefungovalo. Takže já bych jako uvítal, kdyby jako, když jako lidi řekl, hele Romane, my si myslíme, že pro něco takhle třeba to řekli ze zubní komorou, mě to třeba vůbec nenapadlo, že bych šel na prezidenta stomatologický komory a řekl, hele Romane, co kdyby si a tak dále, my ti s tím pomůžeme.
Tak já si myslím, nechci to hodnotit, ale že to snad nějakým do určitý míry funguje. A nejsem tak pyšný, že bych si teďka jako stoupnul na Václavák, vzal jsem si stolek, napsal bych jsem nejlepší z vás, tady mi to podepište. Že? Vy to zesměšňujete? Ne, já schválně snažím být ironický. Proč říkal takovýhle věci? Ne. Podívejte, vy nebudete zatížený politickou žádným vlivem, protože vy jste blízko TOP 09 a ta už té doby nebude existovat pravděpodobně. Já nevím, ale tak to už to bude jako v klidu, ale proč? Ne, já jsem... Je to vylouč? Ne, já se snažím být jakoby skromný, já to řeknu z jiný věci. Já kdyby jakoby vůbec se v této zemi uvažovalo o někom mýho typu, jo, tak by to znamenalo, že tady docela si myslím asi nějaká jakoby láska k svobodě, že lidi jako nechtějí úplně rejt tak jako věcma. To by se mi jako na tom jediný líbilo. Však to já ve vás vidím právě. Že jako lidi by ocenili, že se někdo za ně pere, no. No. No, že to jako není, že si to jako nechce odsedět, tak to by se mi jako líbilo. Takže nevylučujeme to. Já nevylučuju nikdy nic, ale zatím jsem se jenom o jednom člověku, který to veřejně řekl, že bych takovou funkci měl kandidovat. Jo. Kdo to byl? A to jste vy. Takže, jo, to jsem měl. Takže jako zbývá 9 999 999 lidí. Ne? Já si to opravdu můžu představit. No. A mrzí mě, že o tom nepřemýšlím. Ne, já jakoby, když bych do takové věci, jakoby, tak bych jako do toho šel ze vší silou, ale člověk buď kandiduje, nebo nekandiduje a neměl by kolem toho jakoby mlžit, ale když, tak je to opravdu otázka toho, že když na to přijde víc lidí a budou mít pocit, že by to mělo být, tak to nevyloučím, to je jasné. Ale poslední věc k tomu. Čekám na takovou zpětnou od lidí, že to má smysl, že to není jenom nějaká pícha. Přátelé, čeká na zpětnou. A já taky. Klidně tady pište do příspěvku, kdybyste měli pocit, já bych strašně rád řekl, že bych vám hodil hlas, ale já jsem to udělal jednou v životě a dostávám pořád za uši. Tak to říkat nebudu, ale můžu to nějak jako naznačit. Když to budou lidé chtít a budou vám psát, tak to budete zvažovat? Když to budou lidi chtít a budou to zvažovat, tak samozřejmě, že to budou zvažovat, to je normální věc, protože jakoby člověk, jako když přišla, když někdo řekl, že mám jít do ústředního krizového štábu, tak jsem řekl, že ne, protože mi to v té chvíli jakoby šoklo. A pak jsem o tom jako hodinu přemýšlel a pak jsem si říkal, hele, ta země má prostě problém a ty vlastně o tom ani by si jako neměl přemýšlet, jestli ty lidi mají pocit, že tam jako něčemu pomůžeš, tak pokud jako můžeš to dát dohromady, tak jsem se zeptal technicky, co to znamená, že jsem říkal, hele, hezký, že jste mě navrhli a teď mě řekněte, kolik je to hodin, kolik je to věcí, jestli jsem schopný technicky tu věc zvládnout a ve chvíli, kdy se mi zdálo, že jo, tak jsem do toho šel. Takže... Vážení, napište nám do diskuze, ať to potom spočítáme, tak pro zajímavost, takový průzkum, jestli byste někdo dali hlas a když jí bude víc než pět, pozor, Jana Hlaváčová píše... Pane docente, čtete to? Jo, vidím, už jsme na dvou hlasech. Váš jsme na dvou hlasech. Ne, tak a ten můj nesmí počítat, já jsem moderátor Českého rozhlasu, bez názoru tedy. Takže už zase jenom na jednom. Už jsme zase, paní Hlaváčková to vzala za mě, Hlaváčová. Spadl jsem o 50%. No, ale já bych byl jako klidný, podívejte, co bylo. Tak, jaký názor máte na referendum o vystoupení z EU? To tady zaznívá často. A všímám si, že to je teď téma, který lidi trápí. Trošku dokonce mám někdy pocit, že někteří lidé, a já možná také, pane docente, jsem od té Evropské unie očekával něco jiného, než je. Já právě v té Evropské unii jsem, působím tam řadě jakoby věcí za ty stomatology. A mám z toho jakoby hodně lepší asi pocit, než tady mají ty lidi. A myslím si, že hodně ten příběh je o tom, kdo tam za nás jak bojuje. Jo. A to je jako celá ta věc, jak když mi někdo říká Evropská unie, že jsme třeba čekali, že to je dobře, tak mně se líbí definice, že Evropská unie je válka jinými prostředky. Jo, to znamená. Teď jsem se vrátil ze severní Francie. Jenom hlásím stav, jo. 7, 8, 9. Už jsme na 9. To je takový rychlej nás. To je ten komunitní přenos. Ale byl jsem v té severní Francii, A prostě ta Francie s tím Německem to jako po staletí řešili tak, že do sebe stříleli z těch kanónů. A teďka ta Evropská unie, která může vypadat jako divně, ale už dlouho do sebe jako nestříleli. A ta záležitost České republiky je, jestli tam pošleme lidi, kteří umějí získat ty hlasy. A mě třeba v té stomatologii a medicíně, jestli můžu říct, tak se té České republice ty hlasy schání velmi dobře. Protože já osobně nemám žádný problém domluvit se historicky tak, jak to bylo,
s Německem, s Rakouskem a je tady něco, co historicky jsme toho byli nějakou součástí, to znamená, a ty Češi, což není bez zajímavosti, často vládli té Evropě, čili jediný království, který bylo třeba ve Svatý říši římský, bylo český. Čili my často jako máme takový pocit, i nejen jako danej, že jsme jako něco míň a že vlastně v té Evropské unii musíme hrát i druhý housle a tak dále a tak dále. Ale když se jako domluvíte se Slovákama s těma a dopočítáváte jako v parlamentu, se dopočítává do 101, tak tady jsou ty počty někdy takový složitější, tak si myslím, že asi dokážeme prosadit v Evropě víc než silou našich zbraní českých. Otázka zněla ale na referendum. No já myslím, že referendum jako takový je o emoci. Jo, a ta Evropská unie je opravdu hodně složitá věc a musela by být předtím opravdu jako dobrá zásadní kampaň. A já si jako nemyslím, že to je jako o tom, jestli vystoupit, nevystoupit, ale že to o tom, že bychom se měli strašně ochlapit, koho do toho Bruselu posíláme a co tam dělá. Myslíte, že Velká Británie byla jenom o emocích? Nebylo to o rozumu tam? Ne, Velká Británie je jiný příběh, že tohle je spolek, do kterého Velká Británie nikdy nepatřila. Ježíš, to je hluboká pravda. No, a ona se tam prostě nějak jakoby dostala a třeba i byl nějaký sen, že se tam jako přidruží, ale historicky tam nikdy nebyla. Česká republika v něčem, co se nejdřív nazývalo Franská říše, pak to byla Svatá říše národa německého, pak to bylo Rakousko-Uhersko. My jsme v tom vlastně, celý náš vývoj se v tom vlastně jakoby pohybujeme a velmi dobře jsme se v tom uměli pohybovat. A Praha třeba, když řeknu, v tom vždycky hrála jako velkou roli, takže pro nás ta věc jako říct, jako OK, tohle všechno my zahodíme, ten Karel IV. Ten byl pomílený s tím, že bychom mohli vládnout a být nějaká špička, kde pak naše cesta je jako malinkatý stát, který je úplně někde stranou, něco jako Moldávie. Já si tím nejsem úplně jistý. Jo, čili když to ta Británie, to něco jiného, ten Commonwealth, to je větší mnohem než celá Evropská unie. Takže bychom unie, že? Referendem nedráždili kobru, abychom to tak... No my jsme si museli dát jakoby ne takovou jako jednoduchou, že si teďka řekneme, že za půl roku říkáme ano, ne, ale fakt by tomu měla proběhnout nějaká diskuze na téma, jestli třeba, když teďka můžeme ty Němce třeba přesvědčit tím, že seženeme víc jiných hlasů, tak jestli si třeba troufáme na to, že porazíme silou zbraní nebo ekonomickým embargem. Jak budeme jednat s tím Německem, když nebudeme u stolu? K čemu je donutíme? My mu říká tady z Prahy, děláte to špatně a oni řeknou, takhle to bude, přizpůsobte se. Já znám pozici Švýcarska, to je taková možná zajímavá věc pro lidi. Když teďka ta Británie se jako vytahuje, tak ale byla snaha třeba v té medicíně nechat u stolu. Tak se vymýšlelo, jak to udělat a Britové strašně tlačili na to, aby zůstali jako v Evropské unii a nebyli v Evropské unii. Podotkneme, že není v Evropské unii, kdyby náhodou nikdo nevěděl. No, ale takže se vymyslelo, že třeba ve spoustě orgánů má Británie takzvaný přidružený členství. To znamená, že s náma sedí u stolu. Je to jako to bylo. A jediný rozdíl třeba v té medicíně je, že Britové nemůžou mít předsedu. Přišli o právo předsedy, ale třeba platí stejný peníze v té medicíně do těch společných věcí, účastní se těch věcí. A v té chvíli využilo to situaci Švýcarsko, který jako říkalo, my tady teďka trpíme 20-30 let, protože všechny normy, všechno, co se děje v Evropě, nás obkružuje, protože jsme obkružený tou Evropskou unii. A vy, když si tady vymyslíte jakoukoliv kravinu, když to tak řeknu, tak my stejně do 3 let musíme přijmout, protože ta vlna nás prostě splachuje. Takže my chceme být u toho stolu a chceme vám říct, je to nesmysl, protože donedávna to bylo tak, že oni tam seděli a měli právo takhle jako ze zadních lavic koukat, co si tam říkáme, psát si poznámky a to bylo celý. A my jsme jim na konci řekli, hele, nejste v Evropské unii, ale všechny ty státy, co jsou kolem vás, budou dělat tohle, tak to asi budete dělat taky. No jo, na druhou stranu je tady něco, čemu se odborně říká české národní zájmy, někdo říká třeba suverenita. Vlastenectví, pardon, já musím dávat pozor, už máme teď přesně 20. já vlastenectví je téměř prostý slovo. No. Já mám pocit, že proti tomu všemu ta Evropská unie jde. Ne, tak jako... Tam právě záleží přesně, kdo to jakoby hájí, že já ve chvíli, když tam sedím v tom Bruselu u té české vlajky a bojuju tam za ty naše zájmy, ale co je zajímavé, ten Němec musí ty moje jako názory respektovat a u toho stolu nejsme rovnej s rovným, my třeba v té medicíně, ale grace, oni mají 3 hlasy, my máme 2 hlasy, ale Češi a Slováci mají 4 a Němci mají 3. Jo, čili já když se domluvím se Slovákem, tak přehlasujeme Němce. Já prostě vyloučený, kdyby nebyla Evropská unie. Jo? Čili ten Němec samozřejmě říká, hele, já vím, že vy se Slovákama máte víc hlasů než my. To je hlasování v medicínské organizaci, v jiných je to hlasování trošku jinak. Ale vždycky se dá v té Evropské unii dokázat, že když se Češi, Slováci, Pobaltské republiky, Chorvati a tak dále se spojí, tak ono to najednou je třeba víc než to Německo. Jo? No, a to jinak nejde. Ještě k tomu jedna věc. Ale můžeme se toho vzdát.
Ale samozřejmě pak budeme v pozici, jako je třeba teďka Srbsko, že prostě je mimo, ale strašně těch věcí se na ně valí. Ale zase mají v něčem ulevit, to je, o tom by měla být právě ta diskuze. Ne, ano, ne, a říct, chceme mít váhu v Evropě jako Srbsko? Já vím. No, ale... Nebo jako Chorvatsko, jo? A Srbsko a Chorvatsko má to svý výhody a nevýhody a pojďme si o tom popovídat, že třeba Srbsko-Chorvatsko je krásný příklad dvou zemí, které na tom byly velmi podobně, jo? A dneska každá má nějaký výhody, nevýhody. Vám ani nevadí, že jsme se teď na pokyn Evropské unie společně tak brutálně zadlužili? A to mě vadí strašně, ale pozor, to nebylo na pokyn Evropské unie, to bylo se souhlasem České republiky. No, jo, ten hlas tam byl náš a kdyby Andrej Babiš řekl, že to nebude, tak to nebylo. Takže jakoby to si jako musíme říct, že samozřejmě máte pravdu, že kdyby jsme tam nebyli, tak by ten dluh nebyl náš společný, a kdyby Andrej Babiš řekl, že to nebude, tak by to taky nebylo. Takže my si jako musíme oddělovat vždycky to, že někdo jede do toho Bruselu a já tam vidím některé zahraniční delegace, třeba když se bavíme o té medicíně, který třeba spíš jako v tom Bruselu na těch ulicích něco nakupujou, jo? Když je to jednání. Bo nezajímá je to tolik, nikdy se nepřihlásí. Jo? A musíme odlišit, jestli jste u toho stolu a máte šanci něco nějakou třeba i dohodou prosadit, anebo jestli se prostě dozvíte z novin, co se stalo. A to je jako závažná věc, ale já si vůbec tu Evropskou unii právě neidealizuju a nemám rád ty řeči, které se tady vedou v tom smyslu, jako že to jsou nějaký andělé a my jsme teďka vstoupili mezi někoho, kdo nás určitě miluje a tisíce let jsme se milovali, to není pravda, že? My jsme tam přece s národama, s kterými jsme válčili tisíce let. Já už si vůbec nemůžu soustředit, já jenom zapisuju hlasy a začalo mi to bavit. No, tak dívejte se, kolik jich je. Já děkuju všem, že... Revol 160, taky hlas, píšu. Prezidentem bude určitě Dan Vávra, na to bych si nevsadil. Václav Rájek píše Šmucler na hrad, to ještě nemám. Martin Schneberg hlas, to je další pět. No, pro podivná anketa pro podivných lidí. Ale hradě budejte můj hlas. Tak... Pojďme. Ať si to polepším nebo pokazím. Tady se lidi ptají na dostupnost stomatologické péče. Abyste tomu rozuměl, v XTV teď točíme krajské debaty s lídry politických stran. Jo? A tam na každém tom, na každé té debatě se stomatologická péče probírá. Oni mají pocit 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, promiňte, 3, 4, 5, 6. Oni mají pocit, že není. No, a teď hledají viníka a říkají, my budeme muset třeba dát krajský peníze na to, aby jsme zubařům postavili byty. Já vysvětlím, protože my jsme těm krajům mimochodem připravili na lejvárnu, jak mají být pohotovosti a jak se to má řešit. Jsme jim připravili program. A oni se ani nepřijeli zeptat o to ministerstvo. I pan minister je zval, jo. Čili my jsme jakoby docela máme vytvořený program, jak se to má celé řešit. A ono to není nějak složitý. Já třeba za tu dobu, co jsem teďka ve funkci, tak se ta dostupnost takovou malinko zlepšila. Ale samozřejmě má to ty problémy. Ty kraje strašně řečnějí, že jim chybí ty zubní lékaři. Ale teď třeba, protože vidí, že často volí nemocniční lékaři, tak když se rozdělovaly odměny za COVID takzvaně, tak šli třeba lékařům, který třeba jako měli třeba prázdno v té době, že ty nemocnice měly přizavřený provoz. Ale ty zubní lékaři nebo praktici, kteří byli v první linii, nedostali ani korunu. Pravděpodobně to povede k tomu, že teďka, až bude ta epidemie, tak se spousta těch doktorů na to vykašle, protože to úplně urazilo. Jo? A ten princip je, že my dáváme pořád peníze z toho zdravotního pojištění na ohromnou síť nemocnic, která je předimenzovaná. A na stomatologii, když já jsem nastoupil na komoru, tak bylo 1000 korun na pacienta a rok. Dentální hygienistka, ne zubní lékař, udělá tu jednu návštěvu za 800 až 1200 korun v Praze a my jsme měli 1000 korun, včetně protéz, plombiček, operací na jednoho pacienta. A to zvednul na 1400, což procentuálně, pan ministr říká, je to úžasný, o 40% se to zlepšilo, ale tak z nuly to roste rychle. Že? Jako mě ty hlasy zatím, ale ty procenta jsou dobrý, když je to z jednoho. Ale, 38 ale, zatím, ale, já ale, už to nepíšu. Ale ten princip je takový asi v České republice, že se řeklo, hele, ta stomatologie, ať si to lidi platí ze svýho,
A my dáme všechny ty peníze do těch nemocnic, co budeme tam zvyšovat ty platy. My třeba dneska stomatolog už je docela vzácný, že má zdravotní sestru. My se rekvalifikujeme třeba švadlenky do těch ordinací, protože ten průměrný plat zdravotní sestry 50 tisíc my nemůžeme dát. To se dějí na pojišťovně. Nemluvím o lékařích, jako třeba já, který mají privátní praxi, ale která není pojišťovnická. Mimochodem, já ji nemám pojišťovnickou studu, že bych nechtěl pomoct lidem tohoto národa. Ale jenom jedna zdravotní pojišťovna mě dala smlouvu, protože je takzvaný nadbytek doktorů a já nejsem dost dobrý. Jsem nepochopil vůbec. Já jsem do dneška ve svých 51 letech. Musí přesvědět každý. Mám smlouvu jenom s jednou pojišťovnou, oborovou zdravotní. A všechny ostatní pojišťovny řekly, že doktorů nadbytek, notabene já, takže já nemám tu smlouvu. Takže a třeba jsem jako mockrát říkal... Tak vás to asi nebolí, ne? Bolí jako... to ty lidi. Já třeba se přiznám osobně, že mě ty finance a tu medicínu trošku jako mám jinak. Dělal jsem dlouho v té fakultní nemocnici a je mi líto, když mě to trápí tak, že když přijde někdo, jako třeba zítra mám operovat odpoledne pacienta, který má těžký onemocnění, je strašně těžký mu vytrhnout zub, protože se to musí nějak udělat hodně složitě. A on by si měl zaplatit několik tisíc, ale protože od jedné zdravotní pojišťovny, která mi nedala smlouvu, no tak já ošetřím zadarmo, protože on ho nikdo jiný nevezme. A co já mám jako udělat? Že? Ale ten princip zpátky je ten, že lidi si tu platí zdravotní pojištění. Nenechte diváci, aby to došlo k tomu, že bude jedna zdravotní pojišťovna, protože ta si sebere ty 3 nebo 4%, jestli bude jedna nebo jestli jich bude 10. Ale je důležité, aby se o vás prali, tak jako se o vás pere prostě havarijní pojištění. A když někdo řekne, hele, přejdi k naší pojišťovně, tak se neptejte, jestli budou plavenky a řekněte, hele, já potřebuji zubaře. Jste schopný mi zajistit zubaře. A musím říct, že většina zdravotních pojišťoven v České republice s tím nemá problém. To znamená, oni se naberou jenom takový počet pacientů, aby byli schopní se o ně postarat. A když nemají zubního lékaře, tak to se mně stalo třeba s tou OZP, tak mi řekli, nechcete, pane docente, pro nás dělat, dali mi smlouvu a já pro ně dělám. I když bych mohl dělat jako za víc peněz, jo. Ale jsem lékař z téhle země, vystudoval jsem tu zadarmo. Ale jsou pojišťovny takový, který to dělají tak, že když pacient řekne, já nemám zubního lékaře, tak oni mu vytisknou seznam třeba lékařů v okrese. Ten on donese někam nějakému hejtmanovi. Všichni jsou strašně vytočený, ale práce té pojišťovny je dát toho pacienta lékaři. A ty pojišťovny vědí, kolik který lékař má pacientů. Můžou se s nima domluvit, my máme nějaký orientační číslo 1500 pacientů na lékaře. A když to rozpočtete, tak máme nadbytek zubních lékařů. Takhle je to jednoduchý manažerský úkol. Ale ty pojišťovny na jednu stranu mají úkol politický dávat málo peněz do stomatologie, takže i když vám toho zubního lékaře seženou, to se řada lidí ví, tak on samozřejmě řekne, já vám třeba nedám bílou plombu, no protože v těch 1400 korunách za rok, kde mají být dvě prohlídky, to prostě nejde. Není to náhodou v tom, že ti doktoři mladí všichni chtějí pracovat v těch luxusních nemocnicích a dělat tu vědu u toho? Myslíš, jako to stomatologie? No, jako ne, v každém oboru. Ne, v té stomatologii je ta věc, že to chtějí dělat pořádně a pořádně to nějakou dobu trvá. Takže třeba já, když mám extrahovat zub na pojišťovnu, tak když píchnu anestézi, tak má trvat 7 minut, než to začne fungovat. A pojišťovna mi platí v té extrakci asi 6 minut. Takže já bych vlastně jako ani neměl čekat, až ta anestézi začne fungovat. Takže spousta mladých lékařů dneska už je vychovaná tak, že řekne, hele, já se s tím pacientem popovídám, protože ne, že mu řeknu, otevři tu pusu a vrazím mu tam tu injekci, ale chci se s ním popovídat, říct mu, co a jak je, pak mu dám tu anestézi, pak fakt počkám ne 7, ale 10 minut, až to přestane bolet a pak to opatrně udělám, abych to neskazil. Ale to prostě trvá nějaký čas a ty pacienti si to třeba doplatí. Jo? A nebo... A to, co se snaží o to vlastně komora pod mým vedením, je, aby jsme neplatili tolik výkonů, aby jsme třeba nepřispívali. Teďka to bylo tak, že třeba keramická korunka stojí 10 000 korun, ale pojišťovny na ní přispívali 500 korun. Já nevím, k čemu to je. Jo? Ale já bych chtěl, aby bylo dost peněz na takový ty výkony, který potřebuje chudý člověk. Extrahovat zub, jednoduchou výplň, protézu udělat, jo? Čili soustředit to málo peněz, co máme, OK, do té stomatologie se jich moc nedává, ale soustředit ho na to, aby ty obyčejní lidi, tady houká nádraží, to zná nějaký posunovač, tak aby prostě měl základní péči, protože úroveň té země se pozná na péči o posunovače, ne na péči o prezidenta republiky, že? To je všude dobrá. Jasně, no a váš Asklepion je pro koho teda? Myslím, že my se snažíme být pro takovou jakoby střední třídu, my se vůbec nesnažíme být jako pro nějaký luxusní lidi, ono to i ekonomicky jako nedává úplně smysl, protože když máte
pár nějakých hyperbohatých lidí nebo něco, ale samozřejmě je tam řada výkonů, které jsou nadstandardní, nebo nám pojišťovny nedali smlouvy. Často je třeba takový jako legrační, že řada těch výkonů, které vypadají nadstandardně, tak my od těch lidí vybíráme mnohem méně, než by nám zaplatili zdravotní pojišťovny, kdyby jsme byli nemocnice. Jo, ale ty smlouvy nemocniční jsou prostě jenom pro síť nemocnic, která se udržuje. Kamaráda v Americe začal bolet zub a šel k zubařovi tam, stomatologovi, a on mu to jenom nějak umrtvil, vyvrtal a dal tam nějakou dočasnou věc. Řekl, to si za týden doma necháte, a stálo to $900. Myslíte, že ho natáhnul? Ne, ono to je jak jde. Myslím, bych jako, opravdu, jakoby ta Amerika je speciálně dramaticky stratifikovaná s těma cenama, jak to je. Ale třeba $900 mi přijde strašně moc. No je taky přijde strašně moc, jo, ale nechci, musel bych vidět ten účet. A to, jo, to vždycky jako, my tím, že jako komora řešíme, vždycky nám pacienti říkají, mě doktor okrát, a já říkám, hele, tak tohle neřešme. Pošlete mi účet, pošlete mi lékařskou zprávu, my to zadarmo jako Česká stomatologická komora řešíme, ale musíme vidět fakta, jo, nemůžeme říct věci. Ale zpátky k té věci, ano, stomatologové ve Spojených státech jsou velmi drahý. A samozřejmě je třeba dobrý se na to pojistit, Američani se na to můžou pojistit, čili pak se jich to ale nedělají dotýká. To, a do jistý míry se na to může pojistit i Čech, čili u těchto těch jako akutních věcí, ne, že si necháte dělat zuby v Americe, se můžete taky nechat pojistit, takže když ten člověk jako zaplatí to v keši, tak je to trošku jeho problém. A třeba hodně, já třeba, protože moje švagrová je významný zubař ve Spojených státech, můj švagr je profesor v New Yorku a takovéhle věci. A co to je významný zubař? Významné je, že třeba byl šéfem na největší, nejvýznamnější, tam, bo jedný ze dvou nejvýznamnějších škol v New Yorku na NYU a v Rockefellerově centru má soukromou praxi, což je asi nejvíc na 5. Avenue mít soukromou praxi. Ale Trumpa nevrtá. Já vím, koho vrtá, nevrtá, byly to hodně zajímavý jména, ale to se nedělá v medicíně. Jo, takhle, jo, to se nesmí. Jako fotit se s pacientama, dávat si to na to je prostě takový, jako není to, a hlavně ty dobrý to nemají zapotřebí. Jo. Takže tak to je, ale takže ty ceny jsou jakoby různý, ale v těch Spojených státech je zajištěný ta péče, ale hodně lidí, třeba Čechů, co tam jsou právě a obracejí se na nás, tak hrajou tu riskantní hru. Ve Spojených státech je zajímavý na tom pojištění, že vlastně je drahý, protože ta americká medicína je hrozně dobrá. Ale můžete hrát tu hru, že samozřejmě, když jste mladý, tak ta pravděpodobnost, že budete potřebovat doktora, je strašně malá. Takže spousta lidí riskuje a ty peníze místo, aby dalo do zdravotního pojištění, ho dá do baráku. Jo, v Čechách tuhle možnost nemáte, že tady lidi říkají, tady je to strašně laciný. A kdyby si spočetli, kolik zaplatí za zdravotní pojištění za 30-40 let, tak by byli taky překvapený, jaká je to obrovská suma, kolik zaplatila jejich vlastně zaměstnavatel. A ty Američani mají tu možnost, že řeknou, ne, děkuji, já si to platím ze svýho. Když si ty peníze šetří, tak se mi to zdá i docela rozumný postup, protože spousta Američanů si třeba platí takový mini pojištění na takový ty strašlivý choroby, které nejde zaplatit, typu rakovina. A když si zlomí ruku, tak si to zaplatí ze svýho. A to u nás nejde. To u nás nejde, ale když si to platíte ze svýho, tu zlomeninu, no tak i v té Americe to úplně jinak funguje. Že někdo řekne, já jsem na pojišťovnu, a když někdo řekne, hele, já vám to zaplatím, ale chci to co nejlepší, tak samozřejmě i v té Americe to funguje líp. Čili hodně pacientů, když jsem přijel do Ameriky, tak přijel nepojištěný pacient a říkal, já nejsem pojištěný. Já, jak jsem byl zvyklý, tak jsem říkal, Ježiši Maria, co s váma bude? A říkal, ne, já si šetřím celý život, místo, jak to dával té pojišťovně a ta si postavila mrakodráp, tak já si to dávám na účet, ten účet se mi úročí a teď mám tady ten problém a já si to s radostí zaplatím, ale vy to uděláte super, to nebude jako na pojišťovnu, že to nějak očudlíte, já jsem tady zákazník. Jo, čili tohle tu možnost... Já nerad slyším. No, ale tahle věc ne, ale tahle věc je v tom, že vyžaduje strašnou jakoby zodpovědnost těch lidí a samozřejmě velký problém Ameriky je, že ty lidi, když jsou mladí, tak si to neplatí a pak přijde ta nemoc a ta nemoc je zničí, musí prodat barák, přijdou o všechno. Čili já ten americký systém jednoznačně nevychvalu, jenom prostě říkám, že když jdete do Ameriky, tak se musíte pojistit, jinak vás to sežere. No. Proč tady není, pane docente, v České republice nějaká taková Nobel pojišťovna pro lidi, kteří jsou ochotní za to zdraví utrácet? Protože to zakázali politici, protože mají pocit, že by prohráli volby, kdyby to bylo. Já teď nechci mluvit o Americe, to je úplně z jiného světadílu. Jo? Ale tady hned vedle jsou dvě země, s kterými jsme vyrůstali tisíc let, Rakousko a Německo. Obě dvě ty země mají zdravotní systém, který bych označil za vysoce sociální. Ten rakouský a německý model se malinko liší, to je v detailu. Princip třeba, co se mi líbí na německém modelu, je, že ani nemusíte mít tu Nobel pojišťovnu. Prostě když platíte vysoké daně, tak
automaticky jdete do privátního pojištění takzvaného. A to třeba znamená, může to přijít někomu nespravedlivý, a že nemusíte schánět protekci na primáře, protože ten vás automaticky musí ošetřit. Jo? Čili a ten princip je, aby ty bohatý lidi jako ty daně nekradli, ale oni platí vysoké zdravotní pojištění, ale na konci dne to nemají úplně stejný. Ta pravděpodobnost, že se zachrání ten pacient v nemocnici, musí být stejná. Ten primář ručí i za ty pacienty, který osobně neošetřuje, ale třeba u těch, co dávají víc do zdravotního pojištění, tak těm automaticky musí udělat slepý střevo. Když ten chudej pacient má rakovinu a je to těžký, tak on samozřejmě na to taky dohlídne, protože třeba ten mladší doktor by to neudělal tak dobře. A pak je v Německu ohromná spoluúčast na každý výkon. Ten princip zase není ty lidi drbat, ale princip je, aby si rozmysleli zbytečnosti. Jo, to znamená, aby třeba řekli, pan doktor řekne, já chci biochemii, a oni řekli, ale já jsem před dvěma dny, to vlastně jsem platil spoluúčast. Nešlo by, pane doktore, že ty dva dny moje staré výsledky, a pan doktor řekne, šlo většinou. Jo? Čili v Německu si to netroufne, protože něco ten pacient musí zaplatit, než to v Čechách. Včera jste byl obvodňák, hele, ani to nebudem číst, já si to znova naberu. Dneska ty výsledky jsou po 24 hodinách třeba jiný a tím se ohromně plejtvá. Proč to tak nemáte vy jako třeba nemocnice? Nebo... Ne, moje politika je jednoznačná od začátku, že já od té věci, že my jsme jakoby založili Českou stomatologickou komoru 1991, ale já zcela vědomě říkám, že to je obnovení činnosti, která byla přerušena 1950-91 a my se vracíme do lékařské komory založený 1892 z Rakušáky v Rakousko-Uhersku a já chci, aby český pacient se konečně dostal do Evropy. Čili já nechci jako být naštvaný na Evropu, z ní vystoupit a být tady chudej a naštvaný. Já chci, aby naši pacienti měli stejnou úroveň života jako Němci. A já to nechci vymýšlet, protože ty Němci, když tam přijedeme, jak mi říkají, proč to vymýšlíte? Tady je to všechno hotové. A třeba spoustu věcí na komoře jsem říkal, jak děláte tuhle věc. A mi řekli, vás máme rádi, ale tady jsou šanony, tady je to celý hotový, že my jsme na tom pracovali 100 let. Jestli vám to líbí, tak si to vemte, jenom si to přeložte. A přece nevymýšlejte kolo, my jsme k tomu klopotně různě dospěli. A tam to mají vymyšlené až po takové věci, že zubní lékaři, aby je bavilo platit daně, tak si třeba sami organizují důchody, protože by se to ztrácelo v důchodovém systému, takže oni si sami vypočítávají důchody, velkou část těch důchodů pošlou zbytku Německa, aby byla solidarita, ale zároveň každý Němec ví, že komora si hlídá důchody a nikdo to nesmí ukrást, je to vlastně v penězích těch doktorů. A nemůže se stát, že někdo řekne, hele, mění se důchody v České republice, sorry. Prostě nejde. Ty důchody si hlídají doktoři. Co můžete vy jako šéf té stomatologické komory udělat pro to, aby doktor nevystudoval v Čechách a neodešel vrtat zuby do Německa? To se ve stomatologii vůbec neděje. Takže tady ta stomatologie... A to není pravda? Ne, to se neděje. My prakticky nemáme členy, kteří by odešli. Víme o každém stomatologovi. My v tom máme pořádek na rozdíl od všeobecní medicíny. Že vidíte národní registr třeba lékařů, tak to má ohromnou chybovost. Tady vůbec stát neví, kolik je kde lékařů, ani netuší. Jo? Má jakoby registr, který teďka udělal za miliony a my tam vidíme stomatology a vidíme, že je 80% chybovost. Ne 8%, 80%. Čiže 80% doktorů je něco blbě. Jo? Spousta jich je mrtvých, oni to nevědí, spousta jich pracuje úplně v jiném okrese, někteří jsou v důchodu a tak dále. A my jsme jako jedna z prvních věcí byla, že já jsem udělal pořádek v tom, že vidíme o každém doktorovi, kde je, co dělá. A jedna z těch věcí je, že stomatologové opravdu takřka nechodí na západ. Mimochodem, nechodí tam moc ani všeobecní doktoři, protože přes všechny ty řeči, protože odchází hodně členů České lékařské komory, ale hodně z nich se narodilo na Ukrajině. Oni sem přišli před 3 lety a po 3 letech jdou dál. Jo? Ale samozřejmě odcházejí taky český doktoři na západ, ale já jsem rád. My třeba jako lékařská fakulta v Praze chceme, aby každý student aspoň na chvilku vypadl. Protože my tu nechceme mít skanze našich postupů, jen ať jdou do Německa, ať vědějí, jak se tam jako má starat o člověka, ale nám se ty stomatologové vracejí prakticky všichni. A když si odmyslím příběhy typu zamilovala se do Němce, tak za ním šla, pak zase nějaký Němec se tady zamiluje do Češky, tak nám neodcházejí za penězma. Souvisí to i s tím, že v té stomatologii si ty lidi platí ze své kapsy, tudíž není takový tlak, aby ty lidi odcházeli. Potom teda vůbec mi nedochází, proč se tamhle, já nevím, někde v okresním městě lidi nedostanou k zubařovi. Protože tu není organizace v tom státě, ten stát je v chaosu. No, tak oni nejsou doma ti zubaři, ne? Ti čerstvě vystudovaní. Ne, my jsme měli 6 000 pracujících zubních lékařů, když já jsem končil školu. Jo?
Teď jich máme pracujících 8 tisíc, blížíme se k 9 tisícům. Čili jako, že ubylo zubních lékařů, to, co řeší jako vláda České republiky, je absurdní. Vždycky řeknu, podívejte se, jakých zubních lékařů přibylo. A my říkají, no to je pravda, ale nám říkají voliči, že nejsou zubaři, tak nejsou. A budeme řešit nedostatek zubařů. A zubařů je víc, než jich kdy bylo. A jediný problém je, aby se nelhalo lidem v této zemi a řeklo se, hele, my dáváme 1400 korun do stomatologie. Můžeme tam dát 3000, když si to odhlasíte u voleb. Jsou mimochodem za měsíc, takže ty lidi můžou přijít na ty kraje a říct, hele, ty nemocnice, jak podstavíte, to je hezký. Ale my bychom od vás chtěli, pane hejtmane, když chcete být zvolený, aby tady byli všude stomatologové. A například třeba, ano, budete dávat stabilizační byty, nebo uděláte nějakou dotaci na sestřičky, když to děláte do nemocnice, jdou tam stovky milionů, no tak dejte 30 milionů na to, ať funguje stomatologie. To máte jako šéf. No to já jsem jim řekl, poslal jsem jim to, ale ne všichni si to přečetli. Jo, ale ono jim to huby platný, já si nestěžuju, protože já postupuju tou německou systematičností, čili my chceme tenhle systém jakoby tady uvíst. Takže my třeba už dneska jsme udělali takový orgán, který se blíží tomu, co je v Německu. Že v Německu tu vlastně s medicínou, aby všichni lidi měli doktora, řeší takový úřad, se to jmenuje Amt, a tam má třetinu lékařská komora, třetinu mají politici, třetinu zdravotní pojišťovny. A řeší, aby každý jeden pacient měl svého lékaře. A řeší třeba úhrady, že v této vesnici budou o 20% vyšší, protože do té vesnice nikdo nechce, jsou tam třeba problematický lidi, je to daleko, není tam silnice. Tak tomuhle doktorovi dáme větší úhrady. A tady v centru Prahy ten doktor, my o něm víme, že on si jako vydělá na dobrých pacientech, tak mu dáme nižší úhrady, my mu necháme tu pojišťovnu. A takhle je Německo řízený, a když by vždycky se mi někdo ptá, jak to řešit, tak já jsem říkal, hele, to je v Německu vymyšlený. Když mi řeknete, že to chcete vyřešit, tak 1. ledna. Jo, to můžeme dát za 2 měsíce dohromady. Hlavně nic nevymýšlejme, nějaký originální systémy. A já vždycky říkám, než budeme vymýšlet, že se budou mít Češi jako Američani, tak pojďme pro začátek se mít dobře jako Němci. To myslím, že bude úplně stačit pro moji generaci. Mluví někdo s těmi lékaři, asi nebudete vědět obecně, ale třeba u vás, jo. Pro mě je strašně důležitý, když jdu k zubařovi, jak se mnou komunikuje ten zubař. Zjistil jsem, že to je polovina toho celého dojmu potom. Ale je to důležitý, ale je to, právě to souvisí s těma penězma, že já se říkám těm lidem, že si i musí najít stomatologa podle toho, co chtějí, protože ten zubní lékař, podle toho, jak má vybavenou tu praxi a tak dále, tak minuta toho jeho povídání stojí 30 až 60 korun. Jo, čili když si s váma ten doktor třeba, když je to 50 korun a povídá si 5 minut, což není nějaký dlouhý rozhovor, než si sedáte, než si odložíte tašku a tak dále, tak prostě každá minuta je 50 korun. Takže třeba lidi pak řeknou, on po mně chtěl 400, ale to je v té ceně, protože prostě my zubní lékaři jsme jako právníci, jsme placený za čas. Dokonce třeba ve Spojených státech, aby to bylo průhledný, tak jsou ty účty takový, že účet za čas jako u právníka a účet za ty materiály. A třeba ty lidi v centru New Yorku mají stejný účet za ty plomby jako třeba někde v Bronxu, protože to stojí stejně, ale třeba v tom Bronxu ta plomba je hotová za 20 minut, ten člověk vyjde do dveří a vypadne do 20 minut, celý je to rychlý, aby to stálo málo, tak jak to má být na pojišťovnu. A třeba v té praxi mých příbuzných ta plomba jistě se dělá hodinu a půl nebo dvě, protože dobrý den, jak se máte, co vnoučata, posaďte se, no dejte si čaj. To já chci. Ale pak to stojí víc. A v té Americe běžejí průhledné věci, že řeknou, hele, já jsem si s váma povídal a byl jsem s váma 10.00 až 11.12. A minuta stojí tolik a tolik. A je to takhle jednoduchý. A samozřejmě podobně, nikoho to nepřekvapí, takhle se třeba v Čechách účtují autoservisy, že máte nějakou hodinovou sazbu, co na tom dělali, a máte za díly. Výhoda té medicíny je, že tam ten pacient je, takže vás nikdo nemůže podvíst a říct, že to dělal 3 hodiny, když to dělal hodinu. No a vy jste zase odběhl k té obecné. A já si představuju, že jsem majitelem zubní kliniky, tak si je jednou za měsíc pozvu a řeknu, tady je lektor, jak komunikovat s člověkem, který se bojí nebo něco. A on vám řekne pár slov. Děje se něco takového? Samozřejmě ty lidi neustále v tom cvičíme. To není tak, že někdo ráno vstane a je skvělým lékařem. To prostě jsou kurzy. Já jsem měl to štěstí, že takový kurzy jsem měl paní docentku Krámovou už ze socialismu platnička. No, ale já se ptám na tu komunikaci, ne? Na to... Jasně, ano, na tu komunikaci. Jo, on se to cvičí, cvičí a všechno se to povídá a samozřejmě to kontrolujeme a ptáme se a máme mystery shoppingy, že nám pacienti dají podrobnou zprávu, jak to u toho pana doktora vypadalo, protože samozřejmě
samozřejmě, když si tam já stoupnu a budu to kontrolovat, tak to třeba bude vypadat jinak, takže řekneme někomu, jdi tam jenom na prohlídku a pak nám řekni, jak jsi se cítil, a pro nás je to samozřejmě úžasná zpětná vazba. Ještě, pane docente, uvažujete někdy o tom, že třeba když se někdo ozve s nějakou nabídkou, že byste šel znovu moderovat něco? Já bych jako, mě to hrozně baví, na druhou stranu jsem hodně vymoderovaný z těch věcí, že když vysvětluju covid, cokoliv jinýho, nebo v té komoře, nebo na té škole, tak ono je to taky moderování jinými prostředky, že? Taky si myslím, že to by ty lidi neusnuli, ale kdybych jakoby měl čas a měl jsem kapacitu, ale a musíme si říct, co teda jako bude, jestli budeme dělat ty hlasy na tu politiku, nebo jestli budu moderovat, že asi obojí nejde. No ne, tak třeba se to nepovede na ten hrad. No tak, to je pravda. No. Povede aspoň na novu třeba. Ne, je dobrý, ale... že ten plán B. No. Víte, co mě zajímalo, jestli občas někdo volá, nějaký dramaturg třeba, nebo... Volá. A to bylo smutný, že já jsem měl úplně, to nechci ani říkat, a měl jsem nějaký sen, co bych chtěl jako moderovat na televizi Nova, a oni mi to nenabízeli, a pak mě volali a říkali, hele, a teď to máme, a já jsem říkal, to je ten pořad, na který jsem čekal 10 let, a mě včera zvolili prezidentem stomatologické komory, tak není ani pořad, ani to, a bylo to přesně den poté. A prozradíte, co to bylo? Já to právě, nechci říkat, a notabene tím, že to je pořad, který se nerealizoval, tak ho ta Nova někde má v pipeline. Skvělý. Pan docente, jako každý host dostanete od nás na cestu do tašky Xaver Live. Za prvé kafe. Když to jste hodný, protože já jsem opravdu jako závislák na kafe. No a to je fakt jako... To si musím podívat, co to je. Že jsme teda udělali taky trošku reklamu, ale to je český výrobce? Ano, to je český výrobce. To je super. Z Jihlavy, ale fakt je dobrý. To je fakt dobrý. K tomu oplateček. Tenhle znám, to se přiznám, že tohleto, i když jsme neměli, tak dáváme těm pacientům, jak čekají. Kým si zvyčí ten cukr předtím. No. To nechápu. No, že když mají, oni si dají třeba kafe před tím ošetřením a k tomu si dají přesně tuhletu poplatku. To je součástí terapie, tak to může rozdělit pacientům. No. Teď se u zubařů před výkonem pije kafe, dávají oplatky? No, záleží, co se uklidní, jako ono, jakoby medicínsky dřív fungovalo, za socialismu se dávali třeba, že pili alkohol, což je asi nevhodný společensky. A druhá záležitost je, že když se někdo bojí, tak já třeba mu dám spíš speciální léky a tak dále a tak dále. Kafe není úplně ideální věc, ale prostě spousta lidí, protože jako zvyšuje ten strach samozřejmě z toho ošetření, ale řada lidí si prostě to kafe u nás dát chce. A protože většinou se bojej nebo třeba hůř jedli, tak potřebují rychlý cukry. Čili takováhle nějaká věc je sice nevýchovná z hlediska, že sladký na zuby, ale ty lidi potřebují sílu, aby to vyšetření zvládli. My tady máme na chodbě zubaře. Tady takhle. A tam říkala sestřička, kterou jsem tady hovořil na chodbě, že když k nám půjdete na nějaký něco, tak si předtím dejte nějaký cukr. Já jsem slyšel poprvé v životě. To je správně, že nám omdlívají chlapy občas. Že ženy, to je výhoda, že ženy jako ten stres dostanou ze sebe mluvením. Takže oni, když jsou jako, když mají velký strach, tak sprdnou sestřičku nebo něco. Ne, ale my jsme na to cvičený a víme, že se to jako, že to směřuje k dobrému konci. Mě strašně vynadají ty chudince a pak, když mě potkají, tak už jsou zlatý. Ale že vědí, že já mám ty nástroje víc. Ale u těch chlapů je to tak, že ty chlapy jsou pořád jako drsoňové a spotřebovávají tu energii. A pak najednou vidí ty kleště a zatmí se mu před očima. Takže, a na to pomůže cukr. A na to pomůže cukr, protože ten člověk potřebuje vlastně v té chvíli jakoby nabrat sílu. Tak ona se možná jenom bála, abych tam nevomdlel. No, že vlastně člověk, když má pocit, že někdo by mohl vomdlít, tak mu dáte cukr a on je to líp. Pak je samozřejmě druhá věc, že všeobecně známý kolový nápoj s cukrem, tak já ho s cukrem nepiju, ale v práci ho mám s cukrem, aby ty lidi, nebo třeba tahle ta věc, nevím, jestli je v tom ještě kofein, aby ty lidi zvednou. To dostáváte taky sebou, já abych děkuju, to... A takovýhle nápoje my sladkým dáme, protože aby se rychle zvedli. Vy jste tak jednou říkal, myslím, že když jsme spolu hovořili v Českém rozhlase, že přijde doba, kdy těm lidem, co jsou na křesle a vy jim děláte něco, budete pouštět film? Ne, ta už je pryč dokonce. Jo, ta už je pryč. To jsem dělal kdysi, že to bylo jako bylo několik takových stupňů, že když jsme ještě jako úplně nebyli zemí práva, se přiznám, tak jsem těm pacientům, jsem byl průkopník v Čechách v pouštění filmů, ty lidi měli u mě dvě televize, jedna byla takhle, když seděli a když jsem je víc sklopil, tak byla druhá na stropě, protože podle té polohy koukali na tu televizi.
Pak jsem to vylepšil, aby tam nebyl kravál, že dostali sluchátka, aby dobře slyšeli vlastně jakoby ten film. Ale přeci jenom pak jsme vstoupili do té Evropské unie a tak dále a neautorizovaný hraní filmů má svý prostě nějaký hranice takhle na té televizi a my jako velká firma, když je malý zubář a něco takového si pustí pro svoji potřebu, tak může, ale my, protože jsme velký zařízení, tak my nemůžeme. Autorský zákon. Takže my ale máme třeba uzavřený s nějakýma firmama dneska smlouvy na to, že buď poslouchají podcasty, nebo poslouchají muziku podle svého přání. A tu muziku to je teda nahlas, protože to baví i mě. A někdy je to opravdu zajímavý, že kromě toho, že ty lidi mi vyberou něco, co jsem třeba dlouho už neslyšel, vyberou mi třeba i něco, co jsem nikdy neslyšel. To si vyberou ti lidi? Vždycky. My začínáme tím, že člověk dopředu mu řekneme, co si promyslí, co chce za muziku, a my mu uděláme playlist, který slyší celou tu dobu. To je jak na pohřbu. Ne, tak je to tak, ta muzika co chcete, nebývá. Aby jsme vám zahráli? No, je to tak, takhle, když to vezmete. A na druhé straně, u toho zubního lékaře dneska, i když to nebolí, tak třeba hodinu a půl koukat do té lampy nebo do stropu a promýšlet celý život. Tady to vaše, to, že to nebolí, jako, no, k tomu jsem velmi rezervoval. Nebo že to bolí míň, jo, než dřív. Jo. Tak furt je to taky dlouhý to ošetření a bolí vás záda na tom křesle a tak dále. Takže když k tomu si poslechnete nějaký podcast, nebo když ty podcasty ještě tolik, já třeba vaše poslouchám v tramvaji. Jo, tak a jsem rád. Ne, já jsem jako velký fanda podcastu v tom, že o spoustě lidí vlastně v Čechách je špatný politický názor. A na jaké názor. Platformě to posloucháte? Já z telefonu to poslouchám a přes iTunes. No. Jo, jo. No, a mám to, že vlastně jako se mi třeba jako opravdu otevřeli obzory díky vám, že jsem třeba se přiznám, že když se snažím být hodně otevřený, tak je třeba nějaký jméno někomu, komu nasadili fakt v televizi psí hlavu. Protože někdy možná i fakt něco plácnul blbýho a od té doby říkají, hele, tenhle člověk prostě ten řekl. Pamatujete, jak před 10 lety řekl tuhle větu, jo? Už se s ním nikdo nebaví. A najednou u vás je s ním třeba, nevím, půl hodiny rozhovor. A člověk slyší, jak ten člověk je koherentní, jak je vlastně jakoby zajímavý, že jo. A ty delší plochy jsou vlastně úžasná věc proti těm běžným, třeba Český rozhlas, který jistě máme oba rádi, ale většina těch věcí je tam prostě, vysvětlete nám COVID, máte na to 2,5 minuty, jo. Jasně. Pojďme na závěr říct, co doporučujete lidem, tím se dostáváme kruhem zpátky ke COVIDu. Co máme dělat? My obyčejní lidé, protože včera jsem slyšel zase někde v rádiu, že každý má se snažit něco udělat, on sám. Hmm. A já nevím, co mám udělat. Krom toho, že nikam nechodím. Já řeknu jednu věc obecnou, pak už budu konkrétní. Ta strašně věc jako vždycky u této epidemie je, že celospolečenským zájmem by bylo, aby ty zdraví lidi to dostali relativně rychle a tím se to zastaví. Ale každý z nás má sobecký zájem, já taky, aby nebyl nemocný. Jo? Že je to taková trošku jakoby hra v tom smyslu, že já rozumím, že vlastně nikdo nechce být nemocný. A na druhé straně my si jako myslíme u toho covidu, že 20-25% promořenosti se to zastaví, což je výjimečně dobrý proti jiným nemocím, kde to musí je vyšší číslo. Takže už jako vyhlížíme konec. V té Americe zdá se, že pokud nebude nějaké překvapení, tak zejména v tom Švédsku to zafungovalo, v Brazílii na spoustě míst, protože se to samo zastaví. Zajímavá studie, o které se nemluví, z Nigérie, kdy furt čekali, kdy to přijde, a pak začali dělat testy a zjistili, že už to bylo, že ty lidi mají 30%. No, nějaký lidi mezi tím možná umřeli, ale žádná tragédie se neděla, nikdo si ničeho nevšiml a jenom řekli, co u nás tady v té Nigérii, pickozu dovazu, už to bylo. Jo, a už to nebude, protože už je ta promořenost vysoká. Ale v této chvíli my jdeme do té hlavní jedné vlny, bude to zlý, těch lidí, kteří teďka onemocně je plus minus milion, takovýhle velký číslo je to. To znamená, že není možná představa, že se třeba škola ubrání, protože zprava ze zadu někde to tam prostě vleze. Vy, co máte nějaký velký zdravotní obtíže a jste v tom blbým věku jako my dva a oba máme nějaký kilo navíc, tak je to skoro až na nošení respirátoru, když jsme s někým, kde to může být jako nebezpečný. Když jdete za nějakou babičkou, zvažte, jestli za ní máte chodit, a on je zase druhá věc, že hodně starých lidí se dostalo do velkých problémů psychických tím, že vnoučata nechodila, tak třeba když můžete, buďte jako já, třeba řeknu prakticky pod oknem, třeba když byly ty nejhorší časy, že třeba nejdu k našim, oni jsou přízemí, mluvíme spolu takhle, nebo oni si vezmou respirátor, já si vezmu roušku. Je prostě buďte, nejvíc lidí se nakazí doma, to znamená tramvaj, to, co řeší stát, to jsou ptákoviny, a nejvíc lidí se nakazí doma a pak se nakazí při návštěvách nemocnic. Že tam pokud možno vůbec nelezte v tuhle chvíli, a když, tak by ty nemocnice, mě se často ptají, že nedostali pokyny ředitele nemocnice, říkají, vy jste rozumný člověk, tak já říkám, hele, udělejte si třeba v domově důchodců jednu návštěvní místnost, ať se vám ty lidi necourají celým domovem důchodců,
a tu jednu místnost dezinfikujte, větrejte, hlídejte to, dejte tam tomu člověku respirátor, nebo když máte blbý hadrový roušky, tak mu dejte dvě, ať jsou dál od sebe, jo, a tohle hlídejte. Když jdete někdo do nějakou masovou akci v tuhle tu chvíli, typu divadlo, jděte tam, ať ty herci prostě nepochcípají, potřebují peníze vydělávat, nemůže se to zastavit, ale vemte si ty roušky, buďte jakoby v tomhle směru opatrný. A nejsem přítel plošného nošení roušek, protože řada lidí, třeba mladých, to nepotřebuje, a jak jsem říkal, si to zpomalíme, že se nám stát jako na jaře, že to zastavíme, a bude to teda v lednu, a pak to bude zase v červnu, a pak to bude zase někdy, jo, čili proto to nošení plošní nedává smysl, asi nedává velký smysl, o tom je velká diskuze nošení ve školách, že u těch dětí to nic nedělá, většina dětí má mladý rodiče, to taky nic nedělá, a je potřeba jenom ty mladý rodiče, aby za svýma rodičema, to zná babička s dědou, teďka nechodili, anebo to promysleli. A v České republice je dobrá věc, která je jindy špatná, že my většinou ty babičky a dědečky máme někde. My nejsme jako ty Italové, že prostě jsme v těch obrovských bytech, takže se to dá většinou zařídit. A když má někdo tu situaci, to vždycky říká, a co když ten učitel je nemocný, no tak ať je teďka 2 měsíce na neschopence, řekne, že ho třeba bolí záda. Že jo? A když někdo řekne, a co když bydlíš s tou babičkou o společné domácnosti, no tak možná tohle jedno dítě, ať nechodí do školy, ale kvůli tomu sice celou třídu nenechám doma. Čili takhle jednoduše si to řídit, ale jak říkám, ohrožený je velmi asi 0,5% pacientů. Já bych, kdybych byl minister zdravotnictví, tak bych si vytipoval asi 3-4%, aby to mělo nějakou rezervu. V databázi všeobecní a jiných zdravotních pojišťoven si umím najít, kdo je v tom věku, kdo je nemocný, kdo má nadváhu, takže vím, jak se ty lidi jmenujou dokonce, a pak je jako jednoduchý oslovit a vyřešit, čili je to jednoduchý technický manažerský problém. Jsem rád, že jste přišel. Děkuji za pozvání. Těším se na příště. Dámy a pánové, pro dnešek se s vámi loučí docent Roman Šmucler. Chcete něco říct nakonec? Ne, že děkuju všem, že si udělali čas, že se na nás dívali, že to bylo strašně příjemné tady. Ještě takhle, to nemám žádný jiný vysílání, když ještě vodit domů s výsluškou. Musím příště něco přinést sem, to je hrozná ostuda. Když jedete na zabíjačku prostě. No. Víte, jak vám vytrhnu zub. Ne, já mám teda teď tady. Ne, musím si ale, ale když jsem byl u vás a byl tam pan Kubický, to byl skvělej. A je tam pořád. To nebolelo. Jako musím říct, ale tady máme zase pana Hanuse a ten je taky výborný. Ne, to já jsem rád. Výborných kolegů je fakt jako úroveň české stomatologie velmi, velmi špičková, ale prostě najděte si, co hledáte. A úplně největší problém u těch lidí je, že hledají někoho, kdo jako má volno zítra. A to tak bývá třeba i, že Karel Gott taky úplně nebyl, že se mu zavolalo a druhý den mohl zpívat. No, no a já mám teda jenom takovou, ne výtku, ale zkušenost hroznou, ne hroznou, to říkám blbě. Takovou divnou zkušenost se zubní hygienistkou. A ta nebyla ani u vás, ani tady u nás na Vezonce. Byla jako indiferenční. Byla krasavice a tak ta mě jako v podstatě vnutila, že jsem utratil dalších 5 000 za různé výrobky. Zubní pastu na ráno, na poledne, na večer a šňůrky a něco všechno. A měla takový, jako říkala mi třeba, v ústech je stejně bakterií jako v konečníku. Jsem přesně chtěl slyšet tu chvilku. A já jsem říkal, paní... A mě to není úplně správný srovnání. No a já jsem se jí ptal, jestli srovnáváme její ústa, můj konečník, nebo obráceně. A takovýhle věci fakt mě vyděsila. My dodržujeme jako jedna z věcí, které třeba jako z té Evropské unie, když jsem s tím jako přišel a tady to lidi šokovalo, tak jsem říkal, hele, musíme převzít to, co je v Evropské unii. A tam je základní první věta u stomatologa, je, že stomatolog nesmí řídit léčbu finančním zájmem svým, pacienta ani státu. Čiže on musí vždycky říct, co je pro toho pacienta nejlepší. Samozřejmě řekne, hele, stát třeba platí tohle nebo tohle. A když doktor někdy, nebo hygienistka vnutí něco navíc, tak by měl skončit, aspoň dočasně. Jo, protože ten pacient musí mít tu důvěru a ta důvěra, jako třeba jsem opatrný s očkováním, udělejme ho pořádně, že my dva se očkujeme, ale jak jednou bude průšvih, tak taky přestaneme. Čili prostě důvěra se dlouho získává, rychle ztrácí. Těším se na příště. Já taky, děkuju. Poslední dvě slova. Dobrou noc. Dobrou noc.